byla jistá Judita Čežovská a mnozí, kteří... Je tady někdo, kdo si pamatuje... Takhle, kdo se narodil ve 40. letech? Zvedněte ruce. No už nás moc není teda. Pomalu vymíráme, to je pravda. Ježiš. A já jsem, protože ten text si už nepamatuju úplně, jo, tak jsem si půjčil chytrý telefon. Já mám totiž pro jistotu, já normálně chodím s blbým telefonem. To mám ještě takový blbej telefon, protože vedle toho telefonu já vypadám chytřejší. Chytrý telefon nemůžu nosit, protože vedle něj vypadám jako idiot, páč tím neumím zacházet. A teď mi to zhaslo, takže máte štěstí, asi zpívat nebudu. Odevři to. Jo, je to tady. To je fakt chytrý telefon. Takže kdo chce, může zpívat se mnou. Nemám žádnou kapelu, to nevadí. Je po dešti, parurururá, až kosové si štěstím pletou noty. Je po dešti, ta chvíle nehodí se pro trampoty, už je po dešti a svítí kaluže. Ach, ženy, nemračte se na muže. Je po dešti, a všechny cesty voní jako z jara. Je po dešti. A 100 let stará lípa není stará, už je po dešti. Teď mi to zhaslo. No, to stačilo. Já si myslím, že to stačilo.